pračkách. Co o nich chceš vědět? Pračky jsou tam legální, co? Jo, legální, ale ne zase tak úplně. Nemůžeš tam přijít, narvat tu pračku prádlem a nezaplatit. Ptej po tobě, abys to zaplatil penězma, nebo dokonce kartou. No a co veřejné prádelny? Já ti to vysvětlím. Je legální v tom prát, je legální to nabízet a pokud jsi podporovatel, tak to můžeš i prodávat. Můžeš to dokonce nabízet i na internetu, ale to je fuk. Teď dobře poslouchej, když tě v Česku zastaví policajt, nemá právo se tě ptát, co pereš. Oni tam prostě ty práva ti polové nemají. Ty vole, tam jedu, nemusíš už nic říkat, jedu tam. Je mi jasný, že by tě to bralo. Víš, co je na těch pračkách nejzvláštnější? Takové ty drobné rozdíly. Které mají tam to sami, jako my. Ale je to tam prostě jiný. Příklad? Můžeš si během toho praní klidně na veřejnosti vypít pivo. Ale nemyslím o nějakou papírovou jakalínku, mluvím o sklenici piva. A nebo si jdeš nakoupit, než se to vypere. Já, víš, jak říkají těm pračkám v tom Česku? Oni mě říkají pračky. Ne, oni perou úplně jinak než u nás. Oni vědí kulově, jak se pere. Teda. Říkají tomu pradlomat kiosek. Pradlomat kiosek? Jo. No, jak říkají sušičce. Sušička říkají sušička, ale někdy suška. A jak říkají valše? Nevím, to jsem neměl. Víš co, rvou v tom Česku do těch praček? Ne, jako prášek. Ne, blé. Na vlastní oči jsem viděl, jak to v těch pračkách topěj. Tak, dobrý večer všem přeju. Doufám, že se vidíme, že se slyšíme, že je všechno OK. Doufám, že se vás trošku na začátku rozesmá tím naším videem srandovním ohledně praní v našich prádlomatkých, o kterých se dneska budeme bavit. A klidně mi napište, odkud se přihlašujete, z jakého města, z jakého státu, ať víme prostě o sobě. Já vás zdravím z Hradce Králové. Mě jmenuje Jan Holý a jsem jedním z majitelů společnosti Best Series. Samozřejmě jsem jeden ze zakladatelů, takže se považuji za osobu pověřenou tady hovořit o tom, co tady máme k dispozici v době a v těch situacích těžkých dneska, co tady jsou na tom trhu ohledně covidu. Takže já vám děkuju, že jste si udělali čas, protože věřím, že těch, já nevím, 15-20 minut příštích vám může přinést nějakou hodnotu, nějaký směr, náhled nebo něco takového, aby prostě se nám rozšířily minimálně obzory. No a samozřejmě, proč to děláme, tak aby jsme na tom participovali, čili začali nějakým způsobem na tom vydělávat, využili ten systém pro sebe, protože to je to, proč to je postavené. Je to postavené pro lidi, aby to mohlo využít absolutně každý. A my se dneska podíváme na ty základní principy, na to základní pochopení vůbec toho projektu jako takového. A doufám, že se k tomu trošku informačně přiblížíme. Je nás tady okolo 50, takže super, že jste si udělali čas. No a pustíme se do toho, ať je hotovo dneska s novou prezentací našeho grafika Břeti. Takže za to díky, za tuhle přípravu. Doufám, že se vám ta grafika bude líbit. A samozřejmě to bude i pak k dispozici na použití na nějaký prezentace, co byste potřebovali. Ale pojďme se do toho pustit. Já vás teda zdravím, kouknu, jestli se slyšíme, vidíme, jestli jsem tady nemluvil teď ten začátek zbytečně. Když tak jenom dejte zpětnou vazbu, jestli to je OK. Jinak zdravím do Piešťan, Vrútky, na Slovensko zdravím, Kinšperk nad Ohří, Mnichov, Nitra, hodně lidí ze Slovenska, super. No, Nové Město nad Metují, Česká Třebová, super. Vidím tady okáčka, že se slyšíme, vidíme, že to je všechno OK, takže pusme se do toho, ať je hotovo.
Tak, o čem se budeme bavit? Budeme se bavit o prvních prádlomat kioscích v Čechách a na Slovensku. Ty prádlomat kiosky jako takový vypadají tímto způsobem, takže pokud byste to někde už viděli naživo, tak samozřejmě poznáte to podle toho, že to vypadá nějakým takovýmhle způsobem. Já vám i za chvilku ukážu přímo reální fotky, který můžete vidět v městech, kde už to stojí. Ještě než úplně začnu, tak je potřeba se podívat na to, o čem není pochyb, na tu realitu jako takovou, protože naše společnost se řídí třema heslama. Reálně, stabilně a efektivně. To jsou tři hesla, kterých se držíme. Děláme reální věci, které sloužejí lidem. Snažíme se dělat co nejvíce stabilně, no a samozřejmě co nejvíce efektivně, čili aby to těm našim podporovatelům té síti, jo, protože to děláme crowdfundingem pomocí síťového marketingu, aby nám to přinášelo tu co největší přidanou hodnotu, a to v podobě samozřejmě služeb, v podobě úroku z podpořených částek a tak dále a tak dále. Jo, k tomu se ještě budeme bavit samozřejmě dopodrobna principiálně, jak to funguje. Ale o čem není pochyb? Ty prádlomat kiosky jako služba tak vydělávají. Už jich máme 9 postavených, čili nejsme úplně, když to řeknu, začátečníci, co se týká té služby. Už jich máme 9 postavených, máme nějaký i, když to řeknu, skóre, když se podíváme dozadu, co se týká návštěvnosti, jakým způsobem se to vyvíjí a tak dále a tak dále. To, co je nejdůležitější, co já vždycky říkám, to je ta realita. Jo? To, že máme reálný biznis, reálný podnikání a můžeme se na něj jet podívat v tuzemsku. Jsme normálně československá firma, v Česku máme společnost, na Slovensku máme dceřinku. Můžeme se na ty kiosky, na ty prádlomat kiosky, na ty samoobslužní venkovní prádelny jet přímo podívat teď aktuálně v těchto městech v České republice. A to je Rychnov nad Kněžnou, Pardubice, Kolín, Mladá Boleslav, Poděbrady, Chrudim, Nový Jičín, Prostějov a Praha. Samozřejmě do budoucna v dalších lokalitách, co se týká zasíťování celé České republiky a samozřejmě i Slovenska. V roce 2021 se chceme stát číslem jedna v České a Slovenské republice, co se týká samoobslužného praní, čili poskytování vůbec obecně této služby na trhu, kdy vlastně ta expanze a to, jak se vyvíjí ta naše společnost, ta naše skupina, že prostě rosteme, za chvilku vám ji ukážu grafy, nějaký porovnání s minulým rokem a tak dále, jaký tady máme nárůst, tak prostě ten nárůst už teď napovídá tomu, že budeme mířit prostě na ty první příčky v České republice a na Slovensku to bude malinko jednodušší, tam ten trh se samoobslužným praním prostě není tak rozvinutý jako v Česku a samozřejmě budeme cílit v první řadě na Česko a Slovensko a pak na další přilehlý státy podle situace vývoje podporovatelské sítě a tak dále a tak dále. To, kolik vydělávají, logicky záleží na návštěvnosti, na tom, jakým způsobem a jak hodně je to využíváno našimi zákazníky. Jo? Samozřejmě tato živý vysílání navazuje na to pondělní, který máme společně taky, kde vlastně probíráme zákaznický systém, kde máme pro naše zákazníky připravený spousta možností. A jak si říkáme vždycky, zákazník náš pán, a to je to nejdůležitější, když máme spokojeného zákazníka, který se vrací, tak tady to navazuje krásně na to, kolik vydělávají, záleží na návštěvnosti. Naším úkolem je těch zákazníků mít co nejvíce a co nejvíce, kterých se jich vrací, proto se o ty zákazníky musíme starat. A to je alfa omega, já to vždycky říkám, je to alfa omega a kterýhokoliv podnikání, mít zákazníky a mít spokojený zákazníky, protože ten spokojený zákazník se úplně logicky vrací a požaduje od vás tu službu opakovaně.
Tu návštěvnost jako takovou můžeme sledovat online na našich stránkách. Všichni, kdo jsou registrovaní nebo kdo není, tak má možnost mít přístup k těmhle s těm datům. Ještě dřív, než se prostě rozhodne, může si to ten člověk sledovat, jakým způsobem to funguje. Nic neskrýváme, krásně to jde všechno nastudovat. Realita, reální čísla, reální podnikání. Jo? Takže to, co je nejkrásnější na tom celém biznesu, takže na to má vliv počasí, má na to vliv samozřejmě i COVID. I když ten COVID jsme v takzvané kritické infrastruktuře, jo, praní prádla, takže my jsme puštěný normálně i COVID, ne COVID. Takže všechny tyhle ty aspekty na to mají vliv, což je super, jo, protože je to reálný. Můžeme si na to, jak říkám vždycky, šáhnout, kopnout si do toho, jet se do těch měst tady podívat a reálně si tu službu doporučuji vyzkoušet. Jo? Aby jsme si dokázali představit, v čem to spočívá a jak to tomu člověku šetří čas a tak dále. Jo? Využíváme efektivně, nakoupíme si během toho praní velký objevný věci dokážeme vyprat, protože tam je velká 18-kilová pračka. A prostě tohleto jde krásně zjistit na tom místě reálně v České republice na 9 místech teď aktuálně. Jen tak pro porovnání, první prádlo Matky Josek byl postaven v červnu 2019, takže před cirka rokem a půl, takže vidíte, že ta expanze, dneska jich máme 9, díky tomu systému, kterým to děláme, který vám za chvilku ještě víc přiblížím, čili síťový marketing nebo crowdfunding pomocí síťového marketingu. A to, co s přesvědčením já dneska můžu říct a říkám každému, je to prostě dobrá služba, která slouží lidem a o tom jsem absolutně přesvědčený. Já sám jsem spokojený zákazník této služby a jezdím tam pravidelně s dekama, s polštářema a s věcma, co doma normálně nedostaneme do pračky. Jo, vždycky mám připravenou igelitku, ikeáckou, jo, jestli znáte ty modré tašky, mám ji plnou vždycky těle z těch větších objemných věcí, co doma do pračky nedostaneme. A manželka řekne, a vyráž, stejně jdeš kolem toho, takže prostě to po cestě vyřeším. Během hodinky mám sfouknuto a je to prostě dobrá služba. To, co vám chci ještě tady ukázat, tak to je takzvaná realita. A ta realita nejde, jak já vždycky, když s někým sedím, nebo když mluvíme face to face, tak já vždycky říkám, tu realitu nepřečůráme. Jo? Možná, že to říkám takhle jako trošku vtipně, nebo že to nepřečůráme, ale já na to fakt kladu důraz, protože ta realita prostě nejde obejít. Jo? Máme se tady o co opřít a na tuzemském trhu, když to řeknu. Jo? Takže opravdu každý se dokáže opřít o to, že opravdu to u těch obchodních center Tesco, Kaufland stojí. Jo? Samozřejmě máme i v Praze první prádlo Matky Josek, které je umístěné u myčky, testujeme funkčnost, zatím se to tváří, že zákazníci si i tímto způsobem dokážou najít cestu k té službě naší, takže za mě úplně super. Tady máte krásně nakreslenou mapku, abyste si dokázali představit, že opravdu expandujeme po celé té České republice a brzy na to Slovensko, takže tady tu mapku budeme aktualizovat. A můžete vidět prostě, že to sázíme, že to roste jako houby po dešti a v těch městech, to jsou reální fotky z těch míst, můžete prostě reálně to vidět 24 hodin 7 dní v týdnu. To, co je důležitý, tak teď se přesuneme na slide, který vysvětluje principiálně ten základní princip, kterým to děláme. A to je ten síťový marketing pomocí crowdfundingu, nebo crowdfunding pomocí síťového marketingu. To, co je tady realita, reální čísla, od června 2019, čili rok a půl dozadu, kdy jsme postavili první ten základní prádlo Matky Josek v Rychnově nad Kněžnou, tak již dosahujeme úročení někde okolo 5,6% PA. Jo? Což už tím, že stavíme samozřejmě pořád nový a nový další kiosky, tak se počítá takzvaná průměrná návštěvnost všech kiosků, kde samozřejmě nový kiosky nám to vždycky sklepávají, jo? Je to reálný biznis. Což je normální, což je v pořádku. Ale za chvíli vám vysvětlím, proč
to děláme společně. Proč, v čem je to kouzlo? Jo? Tady ten příklad a výpočty jsou v tomhle tom příkladu s 5 lidma za den a v 60-kové úrokové tabulce, protože máme nějaký úrokové tabulky, což není teď důležitý řešit úplně dopodrobná. A ta nejvyšší úroková tabulka je 75 úroková tabulka, takže jde i vyšší, jo? Abyste věděli, že je tam možnost mít i vyšší tu úrokovou tabulku, čili i vyšší ten úrok, který z toho leze, když to řeknu úplně lidově. Pozor, tohle je jenom organická návštěvnost. Samozřejmě máme tady i systém zákaznických laundries, který díky tomu, když to zákazníci používají, tak nám systematicky navyšuje tu návštěvnost jako takovou. Takže myslíme i na to, aby se nám prostě kontinuálně ta návštěvnost pomalu zvedala. No a to, kolik můžeme vydělávat maximálně, tak to maximum není omezeno. No. Prostě máme tady, záleží jenom na nás, na celé té komunitě, jakým způsobem se k tomu postavíme, jak to začneme budovat a jak to pochopíme. Samozřejmě dneska už nás je přes 1000, kteří to začali chápat a zapojili se do tohoto systému, protože samozřejmě je tady nějaká realita, reálná služba, která slouží lidem, pomocí takzvaného generačního systému. Vysvětlím. Když si to také rozdělíme na polovinu, tak v této polovině je takzvaný základní kiosek. Jo? To je, tady to označím Z-kem. Základní kiosek, to je tady ten. Ten je jenom jeden. No a samozřejmě každý ten základní kiosek má nějaký obrat. Tvoří se tam nějaký obrat, jo, v tom kiosku jako takovým. Samozřejmě ten je tvořený z návštěvnosti, čili z těch zákazníků, kteří využijou tu službu a jdou si tam vyprat samozřejmě svoje prádlo. Ten obrat, když si představíte, že se rozdělí na pomyslné 3 části, kdy vlastně jedna část, ta žlutá, to je režie. To znamená, že je zaplacený nájem, je zaplacená voda, elektřina, servis, prášek prací. Prostě, že to je umístěný, funguje to, je to čistý. A když je nějaký problém, je to vyřešený. Samozřejmě jsou tam i pojištění proti vandalům. Je tam myšleno i na náhradní díly. Prostě se vším se tam počítá, co se týká režie jako takové. Jo? To je režie, to je to, aby nám to pořád fungovalo, běželo a bez nějakého většího, bez nějakých větších prodlev, jo? Když je problém. To je režie. Pak je tady úrok, to je takzvaný základní úrok ze základního kiosku, který je na té levé straně tady. No a samozřejmě je to takzvaný základní úrok, to je těch 5,6% PA, to je základ. To je to, co člověk dostává, když si to podpoří. Samozřejmě, to, co je důležité, si ještě tady trošku tak nějak uvědomit, že když je vyšší návštěvnost, tak tady to procento s tou rostoucí návštěvností roste. Takže když bychom tam měli třeba návštěvnost okolo 7, což teď začínáme mít 7-8 v průměru návštěvnost o víkendech, jo, takže nám roste samozřejmě s tím i ten úrok. Když je nižší návštěvnost, tak zase klesá ten úrok. Jo? Prostě jde to krásně kontinuálně podle té návštěvnosti. Hore, dole, prostě jak je ten den úspěšný, můžete to zase sledovat v těch back officech. Jo? Když by tady byla průměrná návštěvnost okolo 7, tak jsme třeba na 8% 60-kové úrokové tabulce. Jo? Takže jde to s tou návštěvností. To, co je tady důležitý teď na pochopení vůbec principiálně, tak to je takzvaný generační systém. A to je tady ta třetí část toho koláče, kdy vlastně ta třetí část jde na takzvanou výstavbu generačních kiosků, které jsou na té pravé straně. Generační kiosky, ty jsou navíc v tom systému. Jo? A generují se již z postavených kiosků, které postavíme společně, z obratu těch zákazníků, který tam chodí. Jo? Takže stavíme do budoucna další kiosky, které jsou navíc. A samozřejmě ten úrok, který se tady generuje, jo, se vrací zpátky do toho základního kiosku. No a samozřejmě
zpátky těm podporovatelům, kteří si to podpořili. Jo? Takže jde to takhle krásně posloupně zpátky těm lidem. No a samozřejmě těm podporovatelům. A čím více postavíme těch generačních kiosků, tím samozřejmě se navyšuje ten úrok celkový, který z toho potom leze. Jo? Takže cílem je postavit co nejrychleji, co nejvíce generačních kiosků, co nejvíce to zmultiplikovat, čili postavit další pobočky, jo? Z již postavených základních kiosků. A tohle je úplně alfa omega na pochopení, že se nám to krásně multiplikuje. Z každého jednoho generačního kiosku, který je taky postavený normálně, reálně a na místě a generuje taky svůj obrat, se tvoří tenhle ten samý koláč. No a jede to furt stejně. Zase pak tady to jde na generaci, tady to jde na generaci a tvoří se další generační kiosek. Jo? A tohle je úplně fakt v jednoduchosti, principiálně. Ten princip, kterým to děláme, je to takzvaný složený úrok ve složeným úroku. Jo? Takže je to prostě řízení nabalování. Pardon, já vždycky říkám, že se to nabaluje v čase jako sněhová koule. Jenom musíme být trpěliví a postavit ten základ. Jo? Ty základní kiosky. A za chvilku vám vysvětlím, proč to děláme společně. A je to jenom proto, aby jsme to zrychlili, celý ten proces. Jo? Čím více kiosků obecně v celé té grupě, tím rychleji rostou ty generační, které nám navyšují v tom celém systému ty úroky. Jo? Protože to je navíc. Navíc obrat. Navíc příjem. No a samozřejmě teďkon tady vzniká otázka vždycky. Jo? Za jak dlouho bude generační kiosek? Jo? Když bychom měli pouze jeden kiosek základní postavený, když bychom postavili pouze v Rychnově nad Kněžnou jeden základní kiosek a už bychom nikdy žádný další nepostavili, tak ten jeden základní kiosek vygeneruje jeden generační kiosek až za 12 let. Což samozřejmě asi uzná tady každý, že prostě to je celkem dlouhá doba. A zase, tady je ta odpověď, proč to děláme společně, proč to děláme systémem crowdfundingu pomocí síťového marketingu. Protože my těch kiosků dneska základních máme 9. Jo. A těch 9 kiosků, těch 12 let, zkrátilo na 1,3 roku. Jo? Takže my jsme na začátku roku měli 2 kiosky. Jo? 2 základní kiosky. Na začátku roku 2020 jsme měli 2. Během tohoto roku jsme přistavili dalších 7. Jo? Jeden máme dokonce i na skladě připravený, který bude brzy postavený. Jo? A zkrátili jsme během, já nevím, 3/4 roku 12 let na 1,3 roku. Jo? A v tom je ta krása, v tom je ta systematičnost a síla celého tohoto systému. A je to jenom v tom, že to děláme společně. Čím více je kiosků, tím ten systém se stává stabilnější. Čím více je podporovatelů, tím se ten systém stává stabilnější. Jo? No a samozřejmě tím, že to děláme společně, tak si to pak na té časové ose krásně zkracujeme. Jo? Kdy vlastně, když si to představíte dneska, už kdyby jsme nikdy žádný další kiosek nepostavili, ten základní, těch 9 základních, kdyby jich bylo jenom 9, tak pokud už bychom nic nikdy nepřistavili při současné zhruba návštěvnosti, tak nám to generuje prostě za 1,3 roku budeme mít 10. kiosek. Jo? Za 2,5 roku budeme mít další kiosky. Jo? Navíc. Až tedy na té časové ose prostě se to bude pořád kumulovat, až se nám to prostě zdvojnásobí. No ale samozřejmě my budeme pokračovat ve výstavbě těch základních kiosků do nějaké výše, kdy se nám bude generovat třeba jeden generační kiosek za měsíčně. A pak si řekneme, hele, základní kiosky nejsou potřeba, generuje se to jenom z generačních kiosků. No a samozřejmě u dvou nezůstaneme. Zase, vrátím se k té realitě. Odpichujeme se od reality, která prostě byla, a jaký bude z největší pravděpodobností vývoj. Jo?
V roce 2019 jsme měli dva kiosky. V červnu 2019 jsme postavili první. Za dva měsíce potom jsme postavili druhé. Dohromady konečný skóre v roce 2019 byly dva kiosky. V roce 2020 ještě nemáme konec roku a dneska už jich máme 9. 9 funkčních postavených, který pracují pro celou tu podporovatelskou síť, což je nárůst 450%, teď aktuálně, to plus 7 oproti minulýmu roku. No a když ten vývoj protáhneme se stejným nárůstem, co jsme udělali tento rok, na příští rok, tak ten odhad dle reality, z které vycházíme, je, že v roce 2021 bychom s stejným tempem byli na nějakých 40 kioscích, reálně, na 40 kioscích postavených, který fungují. Jo? Což je plus 31 dalších. Jo? Další rok, stejný vývoj, stejný nárůst, 140 dalších kiosků, jo? Celkem 180. Jo? Stejný nárůst, stejný vývoj, samozřejmě expanze, Československo a další země. Jo? Budeme obsazovat další země, Polsko, Maďarsko, jo? To je náš trh, střední východní Evropa. No a samozřejmě, když podíváme se na ten delší, větší výhled, stejný nárůst čase, tak se můžeme pohybovat v roce 2023 až 2025 někde na nárůstu plus 630 kiosků, což je celkem 810 kiosků. Jo, protože my samozřejmě do té celé sítě přidáváme jak základní kiosky, tak se tvoří v postupem času i ty generační. A zase ono se to nabaluje jako sněhová koule. A tím, že to děláme společně, tak v tom je ohromný potenciál. Protože dneska spousta lidí řekne, já se vrátím tady k tomu, 5,6% PA je málo. Jo? A já vždycky říkám, to je relativní. Jo? To je relativní, protože tady máme nějaký generační systém, který nám to postupem času nabaluje. A podívejte se, jak rosteme. Jo? Rosteme 450% v době covidu. Jo? Máme nárůst 450%. Ukažte mi firmu, která v době covidu roste o 450%. Samozřejmě pár jich je. Jo. Třeba my. Jo. Takže taková je realita, takový je nějaký výhled a jedeme. Prostě budeme budovat a ten plán, který jsme si dali, před rokem, do 5 let postavit minimálně 100 kusů kiosků v Česku a na Slovensku a tímhle s tím způsobem to prostě nabalovat a když si představíte lokomotivu, a když do ní hážíte uhlí, prostě ona začne zrychlovat, jo, a prostě fu. A to je ten cíl, který tady chceme docílit, protože pak to přinese ten konečný důsledný efekt. Co chceme? 100 kusů kiosků, to se rovná jeden generační kiosek každý měsíc. Jo? Bez toho, aniž by přišel nějaký další podporovatel. Jeden generační kiosek každý měsíc. Jo? Bim. Další měsíc. Bim. A prostě už to tam začíná padat jak švestky ze švestky. Jo? A to je ten cíl. Proč to děláme společně? Proč to děláme tím systémem? Generačním systémem a systémem crowdfundingu pomocí síťového marketingu. Jo? Další ohromná věc, síťový marketing v době krizí, covidu, síťový marketing exploduje. Obecně to odvětví exploduje, protože lidi logicky hledají příležitosti. My tady máme síťový marketing, kdy my můžeme ještě navíc k tomuhle tomu úroku, k tomuhle tomu systému, že nám peníze začnou vyrábět peníze systematicky, tak my můžeme ještě za doporučení dalšího podporovatele, čili za to, že celý ten systém zrychlíme, dostáváme ještě přímou provizi třeba, jo? Nebo do 30 linií. Čili odměnu za to, že ten systém budujeme, aby byl co největší a co nejrychlejší. No a samozřejmě to znamená 2,8% každý měsíc navíc v tom systému, když bude 100 kusů kiosku, tak se tady vytvoří v systému 2,8% každý měsíc navíc, což je nějakých 33,6%,
který pak náležejí zpátky těm podporovatelům, který si to celý podpořili. Jo? A ty si to rozdělej. No a samozřejmě tady už asi víte, proč může být ten úrok neomezeně vysoký, protože záleží jenom na nás, jakým způsobem a jak rychle to společně postavíme. Čím rychleji to bude, tak tím rychleji prostě to přinese tyhle ty výsledky, které chceme všichni. No a samozřejmě blížíme se do cíle dnešního živého vysílání a já vám poradím na to, co se zeptat vašeho doporučitele. Dneska vás tady je 60. Dneska je vás tady 60 a už jenom to číslo, že nás tady je 60, svědčí o tom, že to asi nějakým způsobem dává smysl, jak by nás tady nebylo 60. Jenom pro informaci, minulý rok touto dobou nás chodilo na tyhle ty živý vysílání okolo 6 až 12 lidí. Dneska nás tady je 60. Takže už jenom tenhle ten nárůst značí to, že to roste. Jo? A značí to ten nárůst, to jde všechno v ruku v ruce. Jestli si pamatuje ten graf toho nárůstu, jde to ruku v ruce. Je to prostě 400-450% nárůst. A to jde všechno, podporovatelská základna. Prostě to všechno jde krásně ruku v ruce. To, co bych vám chtěl doporučit a na co se ptejte svých doporučitelů, tak se jich ptejte na nejefektivnější způsob podpory tohoto z toho projektu, což je balíček X3 s voucherem, který je v té nejvyšší úrokové tabulce. A ptejte se na kombinace. Jak to zkombinovat s opakovanýma balíčkama, protože to souvisí zase s kariérou, ze které můžete, jak se říká na Slovensku, vycicat. Já si to slovo je prostě perfektní, vycicat. A z toho systému můžete vycicat absolutní maximum i v podobě kariéry. Když to shrnu v bodech, čím rychleji se složíme na další kiosky, tím rychleji budou ty generační, ty, o který nám jde, který pracují za nás, za celý ten systém. Čím rychleji budou generační, tím rychleji bude vyšší úrok, logicky, s tím to souvisí. To, co je úplně, jak já vždycky říkám, už jsem si prošel nějakýma systémama, spoustu věcí, na spoustu věcí jsem se napálil, jako spousta z nás, co jsme tady, tak to, co je absolutně nejdůležitější, že tady máme něco reálného a máme službu pro koncového zákazníka, kterýmu neseme přidanou hodnotu a navíc je tady ještě možnost stát se podporovatelem. Čili prostě na tom začít participovat vrchem, spodem, prostě těch možností je XY. To, co je úplně super, provoz kiosku zajišťuje naše společnost bez Series, takže pro podporovatele je to bez starostí. No a samozřejmě od 2.7.2020 máme možnost mít podpořenou částku velmi rychle zpět v řádu týdnů. Jo? Zase, ptejte se vašich doporučitelů, jak to udělat. Oni vám rádi poradějí, jakým způsobem vydělávat pravidelně 30 000 korun a více měsíčně bez nějakého většího úsilí, nějaký nahánění nebo něco takového, jak to je prostě zažitý, že naháníme. Jo? Lze to systematicky docílit toho vydělat 30 000 korun úplně v pohodě měsíčně a pravidelně. Už je mezi náma několik jedinců, který to mají, jsou tady lidi, kteří vydělávají mnohem víc. No a samozřejmě mnoho dalších bonusů tady máme k dispozici. Využití kariéry, jak jsem naznačoval, autokoncept, čili nějaký auta můžete získat od nás, příspěvky na vlastní kanceláře, příspěvek na bydlení a takovýhle nějaký benefity. Dá se to individuálně nastavit, jsme prostě otevření k debatě čehokoliv. No a to, co vám s přesvědčením dneska můžu říct, že máte jistotu, že podporujete službu, která slouží lidem. A už jenom proto to má velký smysl. Když na všechno zapomenu, tak minimálně je tady jistota, že podporujeme službu, která slouží lidem. A tohle, když funguje, tak ten zbytek přijde. Ty úroky, ty mechanismy, prostě ta výstavba, my to budeme stavět, jo? Protože to dává smysl, funguje to. Jo? Ale to, co je nejdůležitější, že podporujeme službu, která slouží lidem. A je to lehce ověřitelný, stačí se na těch místech, kde to je postavený, k tomu postavit, doporučuji o víkendech
A klidně se těch lidí zeptat, proč tam chodí. A oni vám to sami řeknou, proč tam chodí. Proč to využívají. Jo, co se jim líbí, co se jim nelíbí. Všechno se dozvíte od těch lidí, od těch zákazníků, který to denodenně používají. Dneska, když to ještě vemu, tak máme někde okolo 7000 praní, jo. Za tu dobu, co jsme postavili první kiosek minulý rok. Takže už i tohleto číslo o něčem svědčí. A to číslo se pořád nabaluje. Z mé strany pro dnešek vše. Trošku jsem to dneska časově přetáhnul. Jinak doufám, že vám tyhle ty informace trošku něco přinesly a že v tom vidíte takový potenciál jako dalších 1000, já nevím, 30 dalších podporovatelů aktivních, kteří jsou dneska do toho zapojení. A určitě si vyžádejte od svého doporučitele, od svého kámoše, který vás dneska pozval na tohle živý vysílání, přesný, efektivní postup podpory tohle z toho projektu. A začněte nasávat ty informace, přidejte se do facebookových skupin a začněte to minimálně sledovat. To, kdy se rozhodnete, jak se rozhodnete, nechte tomu normálně volný průběh, na nikoho netlačíme, je potřeba prostě to nasát, ty informace, aby se člověk dokázal správně rozhodnout. Z mé strany je to vše. Určitě vás zvu zítra na živý vysílání pro registrovaný partnery, a tam se dozvíte zase další nějaký zajímavý věci, které chystáme, takže určitě dorazte, bude to samozřejmě zajímavý, jako vždy. Tak. Já teď ještě odpovím na ten dosaz. Byl jsem bohužel, jo, je nějaký odkaz na projekt Elproud, dík. Samozřejmě máme tam i nějaké novinky v podobě dalších projektů. Určitě v backofficech najdete veškeré informace, takže jak vždycky říkám, založit si účet, pokud dneska nemáme, vyžádat si to od svého sponzora, on vás krásně provede celým tím backofficem a samozřejmě můžete nasávat informace. Mějte se krásně, ať se daří, budu se těšit na spolupráci a zítra ve 21.00 na viděnou na pracovním živém vysílání, který je pro registrovaný partnery. Mějte se krásně, děkuji za nový podklad pro prezentaci, protože je parádní, dle mého názoru. Takže ještě jednou díky, mějte se krásně a zdravím vás do celé české, slovenské, německé, do všech republik, odkud jste se přihlásili. Mějte se krásně, ahoj, dobrou noc.